220 malých umělců se 20. března sešlo v Sokolovském městském divadle, kde proběhlo oblastní kolo celostátního festivalu mateřských škol, symbolicky nazvaného Mateřinka. Takřka do posledního místa zaplněné hlediště, v němž samozřejmě převažovali rodiče, prarodiče, sourozenci či spolužáci vystupujících dětí, se v průběhu více než dvouhodinového programu dočkalo 16 podiových vystoupení nejrůznějšího zaměření. A jedná se to vlastně o hudební, taneční, pohybové, dramatické. Každá mateřská škola si připravila to, co umí, čím by se nám chtěla předvést. Úvodní vystoupení obstrala taneční skupina Glamour a poté již pódium patřilo malým zpěvákům, tanečníkům či hercům z 15 zúčastněných mateřských škol. Mezi nimiž nechyběla ani hostující školka z německého Elznitz. Máme účast i z Toužimy, z Aše, z Mariánských Lázní, ze Sokolova, z Kinčperka, Rotavy, Kraslic, nerada bych na někoho zapomněla. Festival Sokolovská Mateřinka měl sice nesoutěžní charakter, nejoriginálnější vystoupení ze všech 20 oblastních kol budou ale přesto vybrána pro celostátní finále, které proběhne v první polovině května v Nymburku, kde sídlí organizátor celého festivalu, nadační fond Mateřinka. Tak bude pořízen z tohoto oblastního kola videozáznam, který odešleme do Nymburka a z nadačního fondu Mateřinka v Nymburce vyberou 3 nejnápaditější vystoupení, osloví mateřské školy a pojedou do Nymburka. Program podiových vystoupení byl doplněn výstavou výtvarných prací předškolních dětí ve foaje divadla, kde se také nacházela kasička na zcela dobrovolné vstupné, z jehož výtěžku bude hrazena cesta těch nejlepších do středočeského Nymburka.